Vážení diváci, vítáme vás na Přírodovědecké fakultě Univerzity Jana Evangelisty Purkyně. My jsme si pro vás připravili skromnou prezentaci na téma, jak si vyextrahovat vlastní DNA pomocí běžně dostupných kuchyňských potřeb. K experimentu budete potřebovat následující věci. Destilovanou nebo balenou vodu, sůl, jar, alespoň 60% alkohol, například líh, skleničku a pár párátek. Lžičku soli rozpustíme ve vodě v kelímku, vzniklý roztok důkladně promícháme v ústech, nepolikáme, minimálně 1 minutu. Plivneme zpátky do kelímku, poté přidáme kapku jaru a lehce promícháme tak, aby se nevytvořily bubliny. Poté opatrně do kelímku s roztokem slin přilijeme alkohol tak, aby vytvořil na povrchu asi 2 cm vrstvu. Počkáme 3 minuty a v roztoku by se poté měla začít formovat bílá sraženina vlastní DNA. A toto už je výsledek našeho experimentu. Mini zkumavka, která obsahuje vaší DNA. A v této podobě se dá přechovat několik týdnů i v mrazáku. Děkujeme za pozornost a těšíme se příště.